Koupil jsem si úplně ten nejlepší starter pack a tohle jsem z něho získal. Jestli chceš vidět, kolik stál a co jsem získal, tak se dodívej až do konce. Jdeme na to. Hoši, právě v prodeji Irl merch, takže neváhejte a běžte si koupit tady ten Pet Simulator design a nebo tady ten Štěp Skru design. Do prvních objednávek budu dávat lístečky na Huge. Jdeme dál. Hoši, máme to tady. Je tady nový Pet Simulator 99. Konečně je to tady. Já jsem si na to i odpálil šampáň, jsem v obleku, hoši, a my můžeme vybrat teďka pety, které budeme hrát. Já si vezmu třeba Corgiho a Axolotla. To jsou naši dva noví a máme to tady, krásný nový Pet Simulator 99. Chlapci, máme tady, wow, to vypadá mega dobře. Všechno je tady fakt krásný. Tady máme index, úplně boží. Máme tady mailbox coming soon, ještě tady není mailbox. To je zajímavý. OK. Takže tady ještě nebudou moc dělat soutěže lidi. A máme tady pet box. Pet box je taky hodně ve stylu. A já si tady teďka můžu vzít, dívejte, kolik tady máme věcí. Hoši, konečně. A jakou mají krásnou kvalitu. Můžu dát teďka všechno claim? Kámo, dám claim all? Let's go. Mám je. Tak jo. Hoši, new item, mám nové vajíčka, mám nové pety, mám nový tým. Kámo, tak to vypadá brutálně dobře. Mám tady i své pety rovnou. Takže uvidíme. Rovnou si můžeme asi equipnout. Edit mod, to, co to znamená? OK, 1, 2, 3, 4 huge si můžu dát. A jaký budu dát damage? Ukáž? Budu dát takový v midu damage, ale my potřebujeme teďka 900 coinů na další areu. Kámo, jsem nečekal, že hnedka začátku budu mít své pety. To jsem fakt nečekal. Kámo, cože? Máme tady rewardy. Back of diamonds. Kámo, co? Tak to je crazy. Potřebuji 900 coinů a už mám 300. Tak počkej, to budeme mít rychle hotový, to budeme mít hodně rychle hotový. Máme tady shop, kámo, v exkluzivním shopu máme super starter pack, máme tady exkluzivní vajíčko, máme tady zase vajíčka nové exkluzivní, ve kterých máme Dragon Egg, Titanic, Fire Dragon, kámo, cože? Máme tady Huge Huntera, máme tady super diamond pack, jako v normálním Pet Simulatoru, máme tady exkluzivní enchanty, exkluzivní hoverboardy, kámo, koupíme si starter pack, jdem na to? Jdem si koupit starter pack, máme Cat Hoverboard, Damage Potion, Magnet, Bag of Diamonds a exkluziv vajíčko. Jdeme na to, hoši, kupuju si tady tenhle ten krásný starter pack. Jdeme na to. Mám ho? Pojď. Pojď. Koupil jsem ho. Let's go, hoši. A za 800 je expert starter pack, takže my můžeme koupit víc těch starter packů. O, kde máme ty vajíčka? Tady jsou vajíčka, kámo. Máme tady jedno dračí vejce. My si ho, hoši, teďka otevřeme. Jdeme na to. Dračí vajíčko. Pojď. Open. Padlo tady. Hoši je tady. Koukejte. Co z něho padne? Co z něho padne? Co z něho padne? A je tam? A ten je? Jaký? Ten je jaký, kámo? V shopu se podíváme, jaký je. Je to Celestial Dragon, exkluzivní. A padl ten 13%. To je hodně ve stylu. Pak už je jenom huge, kámo. Ne, tak to je brutálně OP. Tak to jsem nečekal. Kupme si ten nejlepší starter pack. Hoši, uděláme to. Já to udělám. Nejlepší starter pack beru. OK? Robuxy budou, my nebudem, hoši. Beru nejlepší starter pack. Mám ten nejlepší starter pack, hoši. Mám to tady. Tak pojď, máme to tady. Otevírám nejlepší starter pack a tři vajíčka. Otevřu po jednom, OK? Tak pojď. Mám tady krásné tohle vajíčko, kámo. A padne z něho a padl z něho nějaký rainbow. Vidím dobře? Ne, Rift Dragon. Normální Rift Dragon. My se posuneme do nové lokace, kámo. Mám level 2 tady toho peta a otevírám další lokaci. Hoši, tohle je masakr. A já mám dokonce tady diamondy na další lokaci. Mám tady hoverboard, takže hodně ve stylu. A co to tady máme tohle? Upgrade? A co to je za upgrade? Move faster, tady můžeme teďka se hýbat rychleji. Ne, ne. A my za tuhle lokaci, kámo, otevřeme další vajíčko, takže jdeme na to. Otevřeme další vajíce a pojď, co tady budeme mít, kámo. Máme tady něco dobrého? A padl nám ten asi úplně možná nejhorší? Ne, Unicorn Drake je který? To by mě zajímalo. Tak pojď, kámo, tak pojď. A 50%. Otevřeme další lokaci a uvidíme, jestli tam padne něco dobrého, OK? Otevírám další lokaci. Krásně to praská, hoši, krásně to praská. A máme tady další lokaci za 8000. Tak až otevřu tuhle lokaci, hoši, tak potom teprve budu úplně ready na to. Kolik máme diamantů? 35 000, takže za 100 diamantů si můžu koupit magnet? Kámo, ne, ne. Ach jo, to je tak dobrý, já jsem nadšenej z té hry, můžu si koupit další lokaci, mám další hvězdičku, mám tady rewardy za tady tyhle ty ranky, mám tady Volk Speed Potion, máme tady Bag of Diamonds, máme Speed jedničku a Damage Potion, máme Enchant, kámo, tak to jsem hotovej, tak to jsem hotovej, máme další lokaci, užijeme to společně, pojďte, pojď, let's go, kámo, pets equip, můžeme si tady koupit equip pets, to si koupíme, kámo, v dalším díle, 15 petů, můžeme tady za diamanty rovnou koupit, počkej, cože, o, tak to dáme na další video. Okay.
kámo, na tohle se mega těším. Tak na tohle se strašně těším. Hoši, zkusíme to tady ještě polutit tady s těma petama. Kolik se těch petů pošle na jeden ten? Když to zmáčknu takhle, dá se tady někde nastavit pet equip, kámo. Já tady potřebuji otevřít ještě jedno vejce, tady to dračí, jo. Prosím, ať mi padne Titanic. Pojď. Kámo, co mi padne? Je to huge? Ne. Je to. Co to máme? Unicorn Dragon, kámo. Let's go. Hoši, tyjo, všechno se mohlo pokazit. Všechno se mi vyplo, ale máme tady ještě věc, co jsem vám neukazoval, tak je podle mě to obíčko. Tady to obíčko vypadá takhle, že když se do něho podíváme, tak se tady vidíme krásný objekt, ve kterém když ho dáme, tak budeme mít určitě nějaké odměny. OK. A i animace jsou tady nové. To vypadá zajímavě, kámo. To vypadá strašně zajímavě. Tak to je hodně easy. Cože? Tady to mizí, OK, to je zajímavý. A tady musím počkat, dobře. Hop, dívej, udělám takhle. A to je vše? OK, tak to máte hodně easy, hoši. Tohle je víc lehké, než jsem si myslel teda. To je zajímavý. Tohle moc nechápu, ale. Aha, to je vše? A odměna. Tak jo, to znělo dobře. No, tak to je hustý, kámo. Ukazoval jsem vám ještě, že jsem si odemkl tady ty lokace, mám tady poušny, kámo, takže poušny tady můžu kupovat za coiny. Mám už tady nějakou cihličku. 1 milion coinů se rovná jedna cihlička, což je zajímavý. To je hodně zajímavý. Máme tady Area 9, to si můžu otevřít za jednu cihličku, takže ať se tady nepletou coiny. A za 300 si tady můžu odemknout tady ten tap damage, takže si ho odemknu. A za 2 miliony tady máme potom další lokaci. Já tady můžu klikat a můžu tady poslat i pety a ti to budu dát sami. Máme tady nové enchanty, takže tady můžeme enchantit, hoši, takže to je hodně, ale hodně dobrý. Já jsem se tady koukal a máme tady achievementy a můžeme tady dostat nějaké věci, nějaké squeaky toys. Můžeme tady nějakou diamond flag a tady dostaneme dvakrát víc diamantů tady v té lokaci, ale my si myslím, že úplně nepotřebujeme teďka, že jsme na tom hodně v pohodě. A jinak tady, kámo, jako plno krásných věcí, no, nebudu jako říkat, že ne. Tohle to si strašně chci otevřít, kámo, toho Titanica, kdybych měl, to by bylo OP. Chtěl bych ještě autotab docela a autofarm. To si všechno musím koupit, hoši, to si všechno musím koupit. Jdu tady a za chvilku budu mít 200. Upgradeu pety jako magor, kámo, jedu strašné bomby. Tak, pokračujeme, dívejte na to. Úplně to tady kosíme, je to fakt bomba, je to bombový. Kámo, wow, jako 20 minut zatím to hraju a zatím jsem úplně nadšenej. Budu si moc za chvilku tady dopřát tady další lokaci, uvidíme, v jaké lokaci se kamera rebirtnout. Já jsem jako takovej docela na váškách z toho, ale tady ještě vůbec se nedá rebirtnout, to je ještě hodně daleko. Tak jo, máme to tady a krásně další lokace. Máme tady Golden Machine, kámo, let's go. Golden Machine, krása. Jenom teda Preston říkal, že to bude jako docela v pohodě na grafiku, kámo, a zatím mi to přijde, že ta grafika je brutální, ale brutální jakože přepal, že to je fakt náročný na grafiku, fakt hodně. Tady zkusím ty pety znova zapnout na to follow tabs, protože se mi to jako moc nelíbí, tak já to tady dám a dám tady tohle z toho a mám 10% diamonds drop, tak jo, já to tady nechám, já u toho budu muset asi stát, kámo, WTF, aha, to je docela zajímavý, tak počkej, já to tady dofarmím a mě chybí 6 milionů na další lokaci, 6 milionů cihliček, mám to hotový a další lokace je, co je další lokace? A další lokace je Diamond Mine, kámo, to si děláš srandu. Minefield. Co je v Minefieldu? Prosím, je to něco normální. Co to je? Aha, to je minové pole jako přímo. Tak počkej, tady to je docela zajímavý. A hop, rovně, doleva, rovně. Pojď, to dáme. Rovně, pojď, ne. Musíme se vrátit zase na začátek, ale to dáme, kámo, dívej. Tady nemůžu použít hoverboard, kámo, ale to tady dobrý, je to tady hodně dobrý. Dostanu se nakonec a uvidíme. Jako zajímavá hra, kámo, jsem si skoro dostal nakonec, vždycky to je kousíček jenom doleva a pak dále, můžete jít rovně. Uvidíme, jak to bude tady, jestli ten konec bude těžší a třeba tam bude jenom jedna správná cesta. Ale kámo, tady jsou diamanty. Jo, diamanty, prosím. Už si pro ně jdu, kámo. Doleva, rovně. A pojď rovně. Yes, jsme tady. Máme to. Hoši, co si můžu všechno dát? Co s těma diamantama teďka? To je vše? To mě vrátí zpátky, takže Diamond Mine asi neexistuje zatím. Nebo ještě jsem ho teda nenašel. Tak to je zajímavý. Hoši, každopádně, kdybyste chtěli další video, kde otevírám vajíčka, tak dejte like, dejte odběr a mějte se krásně. Čau.